přebrat se na naší největší výpravu, při které se nám stalo plno neskutečných příhod. Tak sleduj až do konce. Čau, já jsem Nufizy a vítám vás u svýho dalšího videa. Lidi, v dnešním videu bych s klukama chtěl vyplout na Minecraftovej lodi, kterou jsme si sami postavili. A myslím si, že bychom mohli navštívit i místní ostrůvek, takže rozhodně sledujte až do konce, jak dlouho tam vydržíme. Každopádně, pokud vás takovýhle videa baví, tak rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru hned i vedle na tlačítko zvonečku a rozhodně se podívejte na stránku physishop.cz, kde najdete například tohle stylový oblečení. Tak jo, já to nebudu okecávat a myslím si, že můžeme vyplout. Tak, no teda, kluci, vy si tady takhle hezky plujete. Jo, je to tady fakt super, je teplo, je krásná obloha, je to tady fakt mega. No? A je tady s náma i super Borísek. Oh. No a do mé bacha na ty nožky, může tam být chobotnice z Minecraftu. To je pravda. To je pravda, tak to hlídejte. No a koukám, že kluci jsou na druhé straně. Jo, jsme tady taky. A koukej se, jaký mám drinčík. Co? Co? To si děláš sladu, Robčo! No teda... Drinčík nemám! No. Tak to jste teda moc dlouho neplavali, kluci! No, teď jsme si s panem Kocurkem Boričkem dali menší svačinku a teď si jdem zaházet. Tak? No? Kluci! Kluci, co? Dobře, pojď rytma! Promiň! Oh, to vypadá, že vám teda moc dlouho tohle plavidlo nevydrželo. Musíme rychle na tamhle ten ostrov, koukejte! Jo, ten je fakt pěkný a koukám, že tam je i nějaká Minecraftová vesnička. No, vidím to, je tam Minecraftová osada. No, každopádně my tam budeme první. Jo, tak závoďte! Oh, dobra! Oh, kdo tam bude první, tak vyhrává. Oh! Tak lidi, byla to remíza, gratuluju, Domče, dobrý souboj. Taky vám gratuluju, Dome, a podívej se, jak plave dřevěná kostka. Oh, opravdu zajímavý, kluci, no nikdy jsem tohle v Minecraftu neviděl. Já taky ne. No a mohli bychom ten prozkoumat, ten ostrov. Tak jo, pojďme se na něj podívat. Tady skule, jako první. Lidi, upřímně, tady na ostrově to vypadá fakt moc hezky, ale upřímně si myslím, že bychom se tady měli pouze prozlídnout, pořádně to tady prohledat a následně zase doufám, že vyplujeme na naší loďce. No, možná bychom ji tady mohli i trošku opravit, tak uvidíme. Každopádně, takovýhle video, pokud se vám líbí, tak rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady na takových 50 tisíc, takže běžte dolů a klikejte a my se jdeme podívat. Wow. Pane Boríčku, koukejte! To vypadá mega! Au, no teda to vypadá jako torčka, kluci! Jo, ale obří! To jo! No, to jo! Dáme si tady pauzičku! Jo. Co? Jo, ježiši! Au, Humi, no teda ty jsi to hned zničil! Jo, pan Boríček! Co jsem tady našel? Co? Tyhle ty meče na obranu! Cože? Jo, a mohli bychom si s Vítou dát třeba souboj! Jo, to je skvělý nápad! Dobrá, tak pojďte na něj! Jo. Ten, kdo prohraje, tak musí jít do té studené vody! Jo, už jsem z toho nechci! Tak pojďte! 3, 2, 1, teď! Domčo, ty seš... Jo, jsem... Jdeš do vody! Jo, to je pravda, Víťo, spadnul si! Já tam nejdu, tam je krokodýl. Co? No, Víťo, to je jen klacek, tak utíkej! No teda pěkný pokus! Oh, výborně! Mezi tím, co tam kluci dělají kraviny, my s Humy jsme se rozhodli, že opravíme tuhle loďku, tak jdeme na to, Humy, pojď! Výborný nápad, kluci, no, jsem zvědavej! Co? A kde jste vzali tohle dřevo? Přece z té torčky! Cože? No, zebrali jsme ji a teď použijeme to dřevo! No, to je teda zajímavý nápad, kluci! No a musíme rychle, protože za chvilku se nám setmí! No, pěkný! Jsme jako božek stavitel! A ten kámen nepotřebujete? Ne, ten je moc těžký, ale koukněte, co tam dělají kluci! My za chvilku odplujem, sledujte! Domčo, můžeš mi vysvětlit, co děláš na stromě? Nevím, mně se tu líbí a mám tu krásný výhled! No teda, no to by mě zajímalo, co odsaď vidíš! No třeba čapa? No? A rybičky! Oh, no teda tak to máš fakt moc hezký! Domčo, pojď okamžitě dolů, plujeme, potřebuju pomoc! Co? Já tě zastřelím, cože? Víto, já spadnu!
Já už běžím a ještě si namočil můj polštářek. Au, no teda, Vítě je teda celkem zlobílek. Takže lidi, loď máme opravenou a teď je na čase zamét stopy, takže mu pojďme pomoct. Co? Takže do mě jdem to rozsekl za 3, 2, 1, teď jo! Au, no teda! Takže, kluci, odplouváme! Jo, poběžte! Takže jdeme, rychle mizíme! Jo! Kluci, mizíme! Rozbořený! Jdeme pryč! Au, Domčo, ty se trošku zakopnul! Jo, jsem se zasek! No kluci, tak to vypadá, že už tady hezky plavíte! Je to tak, ale bohužel, jak jsme odpluli, tak jsem ztratil jednu botu. Cože? No to teda... No tak to moc tady nechoď na dně, moc příjemný to není. No a Humík už tady spinká. Co? Já nespím, jenom odpočívám. Humi, no sice se už fakt stmívá, ale ještě by si nic spát neměl. No tady na tohle polštářku se leží fakt skvěle. No tak to mám radost. Jsem zvědavý, kdy bude pevnina, ale ještě máme před sebou docela dlouhou výpravu. To je pravda, no ale jsem rád, že vás to baví. Přesně tak, je to fakt dobrodružství. No a co dělají vlastně kluci? No, vypadá to, že kluci za chvíli spadnou. Momentálně se nachází na paddleboardu. Lidi, a jak můžete vidět, tak já se momentálně nacházím ve vodě. No, celkem je to tady dobrý, až na to, co je pode mnou, protože momentálně chodím po bahnu. A moc příjemný to není, ale upřímně je mi tady ve vodě větší teplo, než venku na souši, takže odsaď jen tak vylejzat nebudu. Vidím, po cestě jsem našel nějakou botu, tak si s ní hraju a dělám nějaký tričky. Cože? Ta je domovo, zrovna před chvílí o ní mluvil. A vůbec nevadí. No, a místo toho, aby jel, tak se tady hází jenom s tou botou. No, koukám na to. Co umíš s ní žonglovat, Domča? No, kluci, spíš zkusím z jedné strany na druhý pádlo se dostat. Tak pojď. Bohužel. Ale nějaký tričky umím, koukněte se. Pěkný. Něco mě napadlo. Co? Co kdybychom udělali prank na kluky? Jo, to je dobrý nápad. Tak jedem za nima, já vám hned ukážu, co mě napadlo. Dobrá. Lidi, jsme ze zádu u kluků na plavidlo. A tady je jejich madrace a já jim jdu vyfouknout. Co to je? Já, no teda, kluci, vypadá to, že se to začíná ufukovat. Ježiši, kluci, to je to? Ne, prej! No už asi ne, musíme rychle... Tak jo, vypadá to, že tohle video už je asi úplně na konci, takže pokud se vám líbilo, tak rozhodně běžte dlouho, klikněte na tlačítko lajku, pojďme tady na takových 50 tisíc a rozhodně ještě klikněte na tlačítko odběr a zvonečko, ať už žádný další takovýhle videa nepřijdete. A lidi, já si myslím, že my už asi můžeme plout na souš a tenhle výlet je asi u konce. Tak se mějte hezky a příště zase ahoj! Scháníš ty nejstylovější věci? No tak to rozhodně koukni na fizyshop.cz a hned potom klikni na tlačítko odběru a nezapomeň se podívat na naše další video. Měj se hezky, čau!